Jeden nok. Jsou dva za tím slamníkem. Jo, slamník. Druhý nok. Poslední slamník. Ty proč, to byla hrozná hra teda. Hele kámo, jestli jsi to teďka zmrdal. Já ho nevidím, já se healuju. To zhrneš, jo. V klidu, ty vole. Oh, nazar. Kámo, ty vole. Nejsme nějaký čítři, ty vole. Agent vyhrál zase nejlepší pana, jak to mohl, ty vole. Dostal dvě rány, je strašně nahitelný. Dostal čepici, nemá čepici. Zkusil jsem to, viď. Díluje se. Píkuje levou stranu toho slavníku. To tam máš, jo, oni se tam mačkají, vole, chudáci. Jeden, lol, ty jsi špiča. Tak poslední, jo, tak se kluci zvedněte zase a přijďte. No to zóna zase? Teď jsem to říkal.